Ahoj děti! Vítejte v jižních Čechách v Rákosině u rybníka Podsedek nedaleko vesnice Lutová. Tady se rok co rok koncem léta potkáváme s ostatními z celé naší republiky, abychom se společně připravili, posilnili a vydali na dalekou cestu do Afriky. Já se jmenuji Vlaďka a vylíhla jsem se v západních Čechách na statku u Šůsů v Plzni Újezdě. A schválně, jestli mě tady najdete. Ale kde pak, tohle nejsem já. Mě najdete uvnitř ve stáji, ani tohle nejsem já. Abyste mě, děti, viděli, musíte se podívat víc nahoru. Vidíte to hliněné hnízdečko tam u stropu? A to malé ptáče, tak to jsem prosím já. Vlaštovka obecná, vědecky Hirundo rustica. Tady je můj tatínek s maminkou a ty věčně otevřené zobáčky a hladové krky, to jsou moji sourozenci. Nás vlaštovky poznáte vždy bezpečně podle nápadné červené skvrny na volátku a na čele. Na rozdíl od našich sestřenek Jiřiček máme my, vlaštovky, mnohem delší ocásek s výraznější vidličkou a delší nohy bez peříček. V blízkosti lidských staveb žijeme od nepaměti. Hnízdo si stavíme vždy uvnitř budovy, ve stáji, chlévě, předsíni nebo garáži. Je to vlastně taková otevřená mistička z bláta a sem tam stéblo trávy. Vnitřek hnízda je pak vystlán měkkými peříčky, třeba od drůbeže. Jedno takové hnízdo může po sobě obývat i několik generací vlaštovek a v jediné stáji může být i několik hnízd pohromadě. Spolu s námi u lidí většinou žijí i jiřičky obecné. Jejich hnízda jsou také z bláta, ale na rozdíl od nás si je staví zvenku budovy, třeba i v rohu okna na panelovém domě či na fasádě, pod římsou, převisem a pod bytím střechy. Není do něj vidět a je téměř celé uzavřené. Na první pohled jsou i jinak zbarvené. Nemají totiž ty naše červené skvrnky na volátku a na čele. Jejich nohy jsou kratší a opeřené až na prsty. Jiřičky, stejně jako my, jsou podle tradice symbolem jara, nosí lidem štěstí a jsou také velice užitečné. Do naší skupiny vlaštovkovitých patří ještě sestřenky břehule. Ty ale žijí úplně mimo lidská obydlí. Jsou zbarvené více do hněda a vypadají podobně jako jiřičky. Bezpečně je však poznáte podle jejich hnízd. Břehule si totiž hnízdo z bláta postavit neumí a hrabou si své nápadné nory do utržených písčitých stěn, břehů, lomů a nejrůznějších hromad, třeba jen navezené zeminy. Co nás, vlaštovky, s jiřičkami a břehulemi spojuje, je potrava. Lovíme hlavně hmyz zdržující se kolem hospodářských zvířat, na pastvinách i loukách a nebo nad hladinou rybníků či řek. Nejvíc nám chutnají mouchy, masařky, bzučivky, bodalky, ovádi, komáři, pakomáři, tiplice a jepice. My vlaštovky dovedeme mouchy lovit třeba i v chlévě a ve stáji. Jiřičky a břehule však do budov nezalitují a tak jsou mnohem více závislé právě na otevřené krajině a vodních plochách. A jakže jsem se vlastně dostala do jižních Čech? To bylo tak.
Vracela jsem se tenkrát před několika roky jako mladá holka na vdávání spolu s ostatními děvčaty z afrického zimoviště domů do rodného hnízda v Plzni. Cestou jsme se zastavili pod hrází největšího českého rybníka Rožmberk, když v tom jsem uslyšela švitoření, kterému prostě nešlo odolat. Letěla jsem za tím hlasem až na rodinný statek Hamr a tam jsem ho poprvé uviděla. Nádherný, urostlý sameček v elegantním kovově modrém fráčku s dlouhými šosy a krásnou červenou skvrnkou na volátku a čele. Prospěvoval si na drátu ve stáji u krav hned vedle svého hnízda a vábil samičku. Křídla se mi podlomila, srdce poskočilo, byla to láska na první pohled. Během chvíle jsem zjistila, že se jmenuje Vláďa, že se tady na statku u Kotrbů narodil a že by tady i rád zůstal a založil si vlastní rodinu. Oni totiž vlašťovčí samečci to tak mají. Vracejí se většinou na místo, kde se vylíhli a tam si pak ze samiček, které přilétají krátce po nich z afrického zimoviště, vybírají své partnerky. Pak mě Vláďa provedl celým statkem. Představil mi všechna hospodářská a domácí zvířata. Začali jsme u prasat v sousedním chlívku. Pak jsme se stavili u mladých býků, ve výběhu telátek, ovcí a koz a přes kurník pokračovali až na zahradu k sadu, kde má pan Kotrba nejstarší několik úlů se včelami. Na oběd mě pozval na nedalekou pastvinu a nezapomněl ani na romantický výlet do okolní krajiny. Většina velkých i menších rybníků byla založena lidmi už před několika sty lety. Svým počínáním vytvořili tehdejší stavitelé jedinečnou soustavu vodních ploch, určenou hlavně pro chov ryb, která se ale zároveň stala domovem i jiných živočichů. Pod vodní hladinou plavou sladkovodní ryby, zejména vyhlášení třeboňští kapři, na vodě a kolem ní se zdržuje nepřeberné množství ptáků. Všude samé rybníky, rezervace, rákosiny a malebná zákoutí. Řeknu vám, Třeboňsko je nádherná oblast. To, co jsem kolem sebe viděla a hlavně pak Vláďa samotný, mě uchvátilo natolik, že když jsme se k večeru vraceli přes náves v lužnici kolem kostela, řekli jsme si své ano a já věděla, že tady už zůstanu. No a pak události nabraly jasný směr. První hnízdění a první mláďata. Druhé hnízdění a druhá mláďata. A už tu byl konec léta. Nejdříve jsme se všichni společně vydali na shromaždiště na Drátech ve vsi kousek od mého nového domova. Pak nás čekal velký přesun spolu s ostatními do Rákosiny na rybník Podsedek, odkud jsme v obrovském hejnu zamířili rovnou na zimoviště. V době, kdy na Třeboňsku lidé loví rybníky a Vládu přebírá po létě malebný podzim plný barev, jsme my, vlaštovky, jiřičky i břehule, už dávno několik tisíc kilometrů od domova na africkém zimovišti, kde je pěkně teplíčko a dostatek potravy. Domů do Čech se pak vracíme zase až s jarem, abychom zde opět zahnízdili, vyvedli a vychovali další potomky. Tak nashledanou. Ahoj!